Tak borci, jsme po druhé na Labi, už jsem to trošku vychytal. Dneska tady nemáme teda s sebou naši krásnou Evu, má nějaké povinnosti, tak se nedá svítit, což mě teda mrzí, ale nedá se nic dělat. Ale já se vám chci ukázat prostě jako mega stůl, jo, prostě nahozeno, dekáč. Samozřejmě Scopex Monster, má se měnit počasí, ale jako velmi rychle pustili čísla, takže voda jede jako o život. No a tohle je můj funglnový stůl s pivem, no prostě jakže pohrávánek, no. Uvidíme, jestli se to chytne. Je tam monstrák a je tam jahoda. Tak, teď to štěpal.